7. září 2015 v dopoledních hodinách byla zahájena demolice historických dílen v areálu nádraží Bubny Zátory. V minulosti požívali památkovou ochranu. Přestože byly tyto ukázky drobné industriální architektury původně prohlášeny za kulturní památku, Národní památkový ústav před rokem 2008 tuto ochranu doporučil odstranit. Krátce potom schválil zrušení ochrany památkový odbor pražského magistrátu. O záměru tuto památkově cenou budovu zbourat se už v pátek náhodou dozvěděl starosta městské části Prahy 7 Jan Čižinský. Já jsem se to dozvěděl v pátek v noci, vlastně neoficiálně. Hned v sobotu jsme svolali jednání s ředitelem CPI Igorem Klajmonem, ale ta jednání bohužel nikam nevedla. Rozhodnutí developera starostu překvapilo, protože podle studií rozvoje tohoto areálu měly dílny být součástí nově vznikajícího centra. Proti bourání přišla dokonce protestovat i skupina občanů. Budova má stále své hodnoty, byla prohlášena za kulturní památku a v roce 2008 byla tato ochrana sejmuta a momentálně není důvod k tomu, aby byla zbourána. Vadí mi, že probíhá demolice v momentě, kdy není vůbec jasné, co se s tím územím bude dát dělat. Není nějaký plán nebo nějaká studie na to, jak by to mělo být využité. Takže vlastně tady zůstane pouze prázdná plocha, ale vlastně není vymyšlená vlastně žádná hodnota, která by to nahradila. Touhle demolicí přijdeme o památku, která by mohla sloužit ještě nějakému dalšímu účelu. Industriální zóna Holešovice díky některým citlivým developerům proměňuje v architektonicky zajímavou moderní městskou část, kde včerejší skvosty souzní se sklobetonovou modernou. Bubny Zátory je jedním z 15 velkých rozvojových území hlavního města, pro která platí stavební uzávěra, kde je zakázáno stavět. Provádět se zde smí jen úprava stávajících budov a stavba inženýrských sítí celoměstského významu. Je to, pokud se to zboří, tak je to ztráta obrovské šance. Já to pokládám za velmi barbarský a hloupý čin, protože ty dílny mohly dostat šanci a mohla to být zrevitalizovaná technická památka, jako to před 6 lety památkou bylo a ta ochrana byla zrušena.